Oh, nah, Legion Splinters, okay. That's something. What the fuck? Tady je nějaký zajímavý post? At GD? Já se nemůžu otevřít, kámo. Hraju boje, nemůžu mít otevřený browser, jsi posral, ne? Mobil, vole. Outtapovat, WTF? Mobil. Jsem v heistu, nemůžu ani dát rutinu z klávesnice, ty vole. Kámo, já nevím, tak já normálně používám mobil nosem, jako. Já ne. Co je mi kizí? Máš problém s mým užíváním mobilu? A je. Je tam ten trojkový Atrox. A je, korona. Pepe, popo. Abych asi měl jít té ženy papa, že na osu, protože... Ženy koka, že se budu teplej. Kámo, jsem zvědavý na tom, že Atrox se před on půlne celý jeho board, dvakrát. Čum, hop, osude, bum, a ještě hop, bum. Jo se ne, proč jsi na mě posledoval tak toxicky? Protože jdeš hrát osu. Je to jasné. Vlastně je to toxic. Poslední domů, to je... Ne, kámo, můžeš prosím ti dát svůj board na bench? Sure. Ale to nebude fungovat. Můžeš prosím tě přesto hrát. Nepotřebuji hrát. Poprodávaj to. Kámo, to je, to je nějaký rigging tady? Halo? Jo, yeah, no, abych je nahlásil, kámo. Budu nás žalovat. Ten Azirnej! Stůl letí na hovna. Rozsračkuji ho úplně. Kámo, z toho jste úplně rozesrál, no. Ňam, ňam. Azer does not exist prostě, vole. Azerbajdžan. Přijde atomovka za chvilku. Tak já jsem ho stáhnul, byl tež, jo. Jako jo.